Ještě než tohle video začne, tak bych chtěl říct, že bude rozděleno na dvě části, protože celý video by mělo tak 45 minut a já vím, jak moc vás nebaví se dívat na půlhodinový videa, takže tak. Užijte si video. Takže nazdar lidi, já vás vítám mého nového videa z hry Call of Duty Modern Warfare a dneska už nám teda druhý díl. A minule jsme skončili tím, že my jsme asi zachránili toho tady Nikolaje. A my, jak my jsme se odlídali tím vrtulníkem tam pryč, tak nás jaksi sestřelili a my se tady odsud teďka snažíme dostat pryč, protože jsme tím vrtulníkem spadli tady, takže tak a já jako nemám druhou zbraň. No nevadí, každopádně teda jdeme na to. Ale bude výbuch! No! Co ty jako tady? Moment, já půjdu za ním. Budeš po mě střílet? Ne. No tak, takhle s tím vývojáři asi... Ups, co jsem udělal? A jo, jasně, ta mise se stejně, ta mise skončila. Já jej borec tam si to... Z... Nevím, asi se zmrazil v čase. Jo, takže my tady teďka očividně budeme si střílet, jakoby tady z nějakýho čehosi, kostel, nevidím, asi jo, jak to zničit, kde se pojí, a jo tamhle je kostel, či tady nám střílet na kostel, kde je, tamhle je. Jaj! Ježiši Maria, já jsem nevěděl, že fakt jako nemůžu. Ok, dobrý, jdeme znova. Jo, konečně. Nice. God damn. Ale koho? A tady jsou. Ok. Jedeme dál. Kam? Kde? Tamhle? Jo, jasně. Jako musím říct, že ta mise není jako moc záživná. Že jako co k tomu mám komentovat jako? Co? Ok, takže to byl konec té mise. Já jsem ji musel se vystřihnout, protože jako k tomu jsem fakt jako neměl co říct. Ale tohle to bude větší sranda. Au. Jo, tak tohle to už bude větší sranda. Dobrý, hele, je jich tam jakože celkem dost. Jdem. Tak, takže my asi musíme odsud dostat ten tank, jakoby. No asi jakoby sejmu všechny tyhle ty týpky. Ok, jo, kde je RPGčko, jako? Že bude se vzít RPGčko postarat se o vrtulník. Jak kde je to RPGčko? Nice, a jo. A já živa chcípnu, ne? Ty vole, poslepu jsem ho sejmu ještě. Nice. Musím říct, že s tou pistolou se mi střílí mnohem líp, ne? Než s klasickou tou automatkou. Dobrý, je vrtulník. Aha, super. Nazdar. Já chci zase zpátky svoji pistoli. Ale ne, tak takhle. Ježišmarja, těch tady je zas. What? Jebuchuj. Aha, jo, tak to jsem nevěděl.
To jsem nevěděl, že auta vybuchují při intenzivní střelbě. A jo, tamhle jsou na střeše. Au. Sakra. Já nemůžu se simul ty borci tato na vrchu. Protože já to nevidím prostě. Já jsem ani nedosobral, že když já vykouknu, tak si tam hnedka hedu. Okej. Úžasný. Wow, hej, vole, já nejprve se nevystřelím. Konečně. No, tak. Ale co? Kurvňa. Jdem. Pušujte. Ne! Já? Vole, odkud zás? Tu prdele už. Okej, valíme. Ale AKčko. Já si se ho vezmu. Já také jsem něco nějak CS. Do prdele. Ježišimere, promiň. Dobrý, mám tady další kanu novou. A snipu. Beru. Do prčic, chlapi. Dobrý. Vezmu to vrchem. Aha. Chlapci! Sakra, já jsem nevěděl, že tam bude tolik. Tak dobře. Ne! Vole, jsem se s mnou zabil tou. A mým vlastním granátem. Dobrý, v pohodě. Čistý. Jo, dobré, už tady nikde nikdo. Tady v té budově. Aha, dobrý. Ty vole, dobré já. Hej vole, to já úplně prostě miluji, že já prostě chci úplně jako vystřelit, už mám prostě úplně na mužce, jenže ono ne. Je tam prostě jenom pouze jeden jediný náboj. Že? Ono, tak. Ta fuck, a je, že už to je čistý, ne? Já si mu snipu všechny. Je to profesionální sniper, jak sniper elite. Chudák se ani smí vystřelit. Okej, a jo, tak oni jsou hlavně dole. Dobrý, ne! Dobrý, hej, fuj, já jsem běžel přímo přes ten granát. Okej, v pohodě. Proč si beru snipu? No, nevím. Jo, tady se jmu přes stěnu. AK-47 granát? No tak. Tak to jo. Tak dobrý, už nemám granáty, už se tady vezmu zpátky svůj gunu. Jo. Zkusím jít tudy, jestli se tu někam dostanu. Jo, super, tady se dostanu. Na střechu? Co jsi zkoušel? G3, ukáž? A to je tahleta, fuj. Dobrý, asi bych nebyl zven, že já trochu jim to pomoct. Tam jsou tady všichni. Moment. Snipe time. Pěkně. Okej. A granáty. Okej, jdem. To je všechno? Asi ne. Bacha. Na zem! Pěkně. Jo, tak zase, že už tady asi nikdo úplně nebude. Aha, dobrý, beru zpátky. Ježišmarja, čekaj, se netrhnu.
O kruci. Jo, kamaráde, to se činou brzo, no, že by nás střílí. Že proč jsme teď na zádech RP... A jo! Guys, přestanete se radovat, jo, vole, já tady schytám kulky. Jako to střílej furt. Nice, úkol splněn. A on to, že pokračuje ta mise, okej, okej. A jo, tady pro nás přijde ti vrtulník, super. Kde, napaď. Napaď. Chytej. Jo, tak jdem, super. Takže jsme teda získali jakoby pozice toho typa, který ho hledáme.